dělám jenom ty knedlíky. Co děláš? Knedlíky to říkám. Já tě neslyšel, řekni mi to, co děláš. Já dělám knedlíky. Aha, a jaký? Ti říkám, že tyhle A jaký to budou knedlíky? budou jenom ti celý. Já to už, A ukážeš nám to? já to neumím. Ty jsi šikula. A bude to knedlík. Bude velký, už mám špinavý ruce. Fakt. Jo. A co s tím uděláš? Chci si umýt ruce. A kde si je budeš umývat? No tam. No tak nejdřív ten knedlík dodělej. A chci s tím pomoct? Ne, Ty ho uděláš sám? já budu mít špinavý ruce. Dobře, a můžu ti s tím knedlíkem pomoct? Nemůžeš, už to budu mít. Aha. A ty jsi kuchař? Nejsem. A co jsi? Musím ho mačkat takhle ten knedlík. Aha, a co jsi, Olí? Ona už bude ten knedlík. Mhm. A co si k němu dáš? I maso. A jaký maso? To měla i babička. Jo, takhle. Takhle koulečka. No, Takže to udělá jako koulečka. jako kouličku to udělá, jo. Jo. My potřebujeme váleček, ale. Jak uděláš váleček? Ne, jak to musíme... Už to bude. Jo, a jak uděláš ten váleček? No jak? Takhle se bude, už to bude ten baleček. Jo, takhle. A počíš mi to, já to dodělám za tebe. Já to udělám, budu to mačkat. Já to mačkám, Pavlí. Mhm. A můžu to dodělat za tebe, aby mi to šlo rychlejc? Já, mi to nejde. Jo? Musím to jenom mačkat. Tak mi to počíš? Ne, bude to jako kolo. To nemůže být ale jako kolo, to musí být váleček přece. To bude jako py. Co to je teď? Ukaž mi to. Tak ho uvaříme takovejhle. Jo, ne, to není, to je jako pizza. Jo, takhle, to je jako pizza. A ty chceš dělat co? To bude sladký. To nebude sladký. A ty děláš pizzu? Ne, to je knedlík. Dobře. Jako pizza. Knedlík jako pizza, jo? Jo. Mhm. Tak to dodělá Linda? Bude se mnou jenom pomáhat. Bude ti jenom pomáhat? Jo. Tak na ní zavoláš? Linda! Myslíš hodně, ona tě neslyší. Linda! Já tady dělám knedlík. Ale už jde. Mám Taky ho to udělat? počíš, Linda udělá. Ne, když... Tak ho ukáž, tak ho udělej. Takhle. To můžeme ulit. To bude jako kouzlo. Aha. Teď to bude kouzlo. Teď to bude kouzlo? Vidíš, že to je kouzlo? Mhm. Teď udělám kapsičky. Ty uděláš kapsy. A co dáš do těch kapsiček? No to není, to budou kapsy, to bude jako, to musí jako, to bude jako kapsiček. A co bude v těch kapsičkách? To bude jako, když musím pracovat. Tak pracuj. Ten druhý ne. Tak mi to půjč, já to dodělám, jo? Ne, když už to máte. My už to máme, ale ty máš nějaký takový zvláštní, tak já ho udělám, aby byl hezký, jo? Ne, vy máte my tam máme švestky. No máme tam švestky, a kde? No tam nebo
ho máte? A v čem? Co to je? Nevím. Hrnec. Mhm. A co v toho bude potom? V tom hrnci? To bude, až se to urvazí. A co to bude? Knedlíky. Až je tam nemůžeme, až to bude, tak se ho dám. Dobře, tak jo.